Ty jo, já chvíli nic nevydávám a najednou zjišťuji, si skoro všichni myslí, že jsem přestal točit. Ale kdyby se ty lidi podívali na moje druhý dva kanály, kde vydávám vlastně každý den video, tak no to je asi hrozná práce, já vím. Vidíte u dalšího videjka, konečně tady máme další videjko na tomhletom kanále, já vím, hrozně mi to teďko dlouho trvalo. Ale já jsem si chtěl tak nějak trošičku dát na začátek roku lehkej malinkatej detox od tvoření nějakých jakoby vlogů a podobně. Vůbec to nebylo tím, že v lednu a v únoru nejsou žádný peníze z YouTube. Ne, ale seriózně, prostě jsem si říkal, že chci teďko trošičku klid, trošičku jsem se víc jakoby zaměřil na ten herní content, protože když si to vezmete opačně z minulého roku, tak konec minulého roku byly furt neustále samý nějaký vlogy a podobně, i gamingový videjka jsem na ten kanál vlastně dělal a většinou prostě konec toho roku já mám hrozně takový hrozně chaotický, protože třeba vydávám občas i 3 videa denně a je to prostě hrozný záhul. Tak jsem si prostě chtěl dát lehčí takový menší detox a prostě jsem si jenom udělal nějaký vždycky Robloxový videjka, nějaký herní videjka a bylo to prostě v pohodě. Nicméně ale už jsme konečně zpátky a konečně jdeme teda točit nějaký další videjka. Nebojte se, mám pro vás připravený i videjko s Raxem, takže se můžete těšit. Zároveň do budoucna máme tady furt neustále lidi připravenou ochutnávku s makinou a vlastně za chvilku jsou Velikonoce, co? Tak to, aby jsme koupili nějaký velikonoční dobroty a už jsem vlastně něco taky našel, takže máte se na co těšit. Dokonce vím, že i spousta lidí mi furt neustále psalo o to, že kdy bude konečně nějaký takový to moje vaření divných věcí. A nebojte se, už to konečně udělám pro vás. Já furt na tuhletu sekci hrozně moc zapomínám. Takže nebojte se, určitě do budoucna tady v této lokaci, kde mu dáťko sem, tak prostě budu to tady vařit. No. Vařit, chápem se. Nicméně měl bych se ale vrátit k pointě týhodle videjka. Lidi, tady je rok 2024 a nedávno na jednom streamu mě jedna faninka, zdravím tě Sandro, i když počkej, teďko přemýšlím o tím, jestli to vlastně byla Sandra do hajzlu. Prostě se mě někdo zeptal, jestli budu dělat reakci na moji zprávu mému budoucímu já. Tohoto videjko, zpráva mému budoucímu já, jsem dělal před rokem v roce 2023, úplně na začátku roku. Říkal jsem si, že by to mohla být celkem taková zajímavá věc, kterou bych mohl dělat třeba každý rok dál a dál. No a vidíte to sami, už je březen a ještě jsem to neudělal. Tak konečně jsem se k tomu dostal. Já jsem fakt strašně zvědavý, co jsem tam vlastně si sám sobě vlastně říkal pro ten daný rok, protože já už si to vůbec totálně nepamatuju, co jsem si tam říkal. Já už to úplně totálně vidím, že jsem si tam rozhodně dal nějaký nesplnitelný cíle, který vůbec jsem prostě nemohl splnit. No, uvidíme, já jsem fakt na to zvědavý. Napište mi, když tak lidi, do komentářů nějaký z vašich cílů, pokud jste si dávali na tohle ten rok nějaký cíle, tak mi to můžete napsat do komentářů. A třeba mi k tomu můžete i připsat, jestli už se vám třeba nějaký z těch cílů třeba podařilo splnit. Why not? Můžete samozřejmě hodit like na tohleto videjko a můžete třeba zareagovat na to, jak se mi teda nějaký ty cíle třeba podařily nebo ne, to se uvidí a za chvilku. A my už se jdeme lidi konečně do toho vrhnout a jdem se mrknout teda na to moje videjko a nějak se na to zareagovat. Ok, lidi, už jsem teda momentálně před počítačem a jsem strašně zvědavý, co jsem si na ten minulý rok teda všechno tady usmyslel, protože já si to fakt vůbec nepamatuju. Jako, jsem fakt na to mega zvědavý. Tak se jdeme momentálně to mrknout. Kátku. Čau kámo, prosím tě, hele, mám pro tebe tady takový krásně velký vzkaz, jo. Minulý rok jsem totiž dostal takový dost divný nápad, že si prostě natočím videjko, který teďko bude právě směřovaný k tobě. A což si myslím, že byl ten největší problém, jo, že mi to vůbec napadlo. Proč mi to sakra napadlo, nechápu. V tom videjku ti právě krásně řeknu, co si měl udělat v roce 2023. Takže kámo, fakt doufám, že jsi se na ty věci nevykašlal a alespoň některý z toho si splnil. Jako, co si tak dobře pamatuju, tak některé věci, co tam jsem si jako říkal, tak si některý jako z nich pamatuju a vím, že některý jsem nesplnil. Že jsem se možná dokonce na některý úplně brutálně vykašlal, že jsem je v podstatě v tom videu řekl a tam tak, jak jsem je řekl, tak vlastně jsem se k ním už nikdy jako nevrátil, jo, nebo jsem je ani nezačal, takže bude to ještě zajímavý. Protože jestli se fakt jako vykašlal na úplně totálně všechno, co tam je, tak jako kámo, už fakt nevím jako co s tebou. Ne, to zase jako úplně ne, jo, to zase jako úplně ne, některý věci jsem splnil, jo, což jako jsem na sebe trošku jako hrdý, takže jo, jdem se o to vrhnout dál. Ale začneme asi tím nejvíc nepříjemným, co na tomhle tom seznamu mám, a to je to, že kámo, doufám, že si konečně začal cvičit. No,
já vím, že nějaký ty snahy tam byly. Jako nějaký ty snahy tam byly, reálně. Třeba například si pamatuju, že minulý rok na podzim, když jsme se právě nějak jakoby přestěhovali v létě sem, tak samozřejmě furt jsem neustále jako tady měl nějakou práci. Na podzim vím, že jsem si potom řekl, že ty kráso, tak možná bych mohl trošičku začít cvičit, tak jsem si tady dokonce i připravil činky. Teďko si říkám, kam jsem je strčil, já mám tady asi nejspíš někde pod stolem, jo, ale vím, že jsem si tady připravil normálně činky a má jeden nebo dva dny jsem cvičil a od té doby jsem se jich ani nedotkl. Ale jako na jednu stranu, pokud počítáš, že jako cvičení se bere i jako práce, jako těžká práce, tak jako můžeme v podstatě jako cvičení sebrat i to, že jsem vlastně celý první půl rok pracoval na stavbě, že jsem vlastně stavil barák. To vždycky se jako taky dá jako počítat, ne? Jako na jednu stranu já si myslím, že by se to mělo počítat z toho důvodu, že jsem tady tahal třeba, nevím, 25-kilový pytle s cementem nebo s nějakýma různýma takovýma věcma, takže jsem myslím, že úplně jako v pohodě jsem jako cvičil ten první půl rok. Bohužel ten druhý půl rok už byl trošičku jako horší, no, že jsem vlastně v podstatě pak jako moc nic moc nedělal, krom toho, že jsem dělal fasádu. Takže asi nic, no, no nevadí. Pojďme se radši vrhnout dál. Nebo minimálně alespoň to, že si doma začal něco dělat. Bez legrace, moje starý, já furt si neustále říkám, že bych měl něco začít dělat už dobrý momentálně 3 roky. Tak kámo, fakt doufám, že v roce 2023 si začal něco za sebou dělat a že si to svoje panděro krásně jako konečně zhubnul. Nezhubnul. Spíš jsem si říkal, že na konci roku je lehce větší. Ne, jako myslím si, že to víceméně asi bude trošičku skoro stejný, jako to bylo minulý rok. Nebo těžko říct, musíte se zeptat Maky. Ale jako, aspoň těch pár kil, když půjde dolů, tak budu na 100% za tebe spokojený. S tím se taky samozřejmě má to, že doufám, že si konečně přestal pít tolik kolu. Kámo. Jak to říct, no, v minulém roce ne. V minulém roce jsem tu kolu pil opravdu jako totálně, jako jak vodu. Fakt to až jako nebylo podle mě jako zdravé. Jeden by třeba mohl klidně říct, že jako z toho si můžu krásně přivodit cukrovku, ale musím se přiznat, jako jsem na sebe celkem jako hrdej od začátku jako tohodle roku. Celkem tu kolu omezuju docela dost a v posledním měsíci ji omezuju až jako docela takovým způsobem, že opravdu piju jenom vodu skoro. Dokonce ani ráno si čaj už ani nesladím, kámo, já nechápu, co se mnou sakra děje. Ale ne, jako na jednu stranu, myslím si, že do tohohle musí člověk dospět, jo. Ono na jednu stranu je takový jako celkem v pohodě, si myslím, že jako pít sem tam kolu, nemyslím si, že by to měl být nějaký jako extra velký problém, prostě že si dáš sem tam za čas jednou z nějaký slazený nápoj, ale když to fakt jako piješ jako vodu, jako jsem to opravdu pil v minulých letech, tak to fakt není dobrý, kámo. To fakt není dobrý. Nicméně, co mi tady ještě řekneš dál? Ty jsi úplně totálně na té kole závislej, ty nepiješ vůbec nic jiného. Takže kámo, fakt doufám, že si přestal ve velkým pít kolu a že si začal pít třeba, já nevím, normálně jenom vodu prostě. Nebo aspoň nějak jako nějaký méně slazený nápoje. Prostě kámo, slib mi to, že si to udělal. No, v minulém roce ne, jak jsem říkal, ale tímhletím rokem trochu tak jako začínám, takže si myslím, že úplně totálně se to dá trošičku do toho počítat, pokud budu počítat, že jakože teďko tohoto videjko se měl vydat jakoby na začátku roku, no ale to je jedno, jdem radši dál. Ale ještě s tímhletím se má další věc, že doufám, že si začal trošku víc chodit ven. Ale bez legrace, co si budem, byl tady covid, který prostě všechny nás tady zavřel vevnitř a od té doby kámo se snehnul prostě z baráku ven. Tak to je pravda a musím se přiznat, že tohleto jsem s Makinou začal dělat jako celkem dost. Od té doby, co jsme se přestěhovali, vlastně my jsme předtím bydleli v Poděbradech, tam jsme moc ven nechodili, protože nevím, nějak nám to tam prostě nesedlo to chození ven, ale my jsme se přestěhovali do baráku, to už možná teda jako víte, který jsme si postavili, právě minulý rok jsme ho stavili a od té doby, co jsme se přestěhovali, tak jsme chodili celkem docela dost často ven, i s holkama jsme chodívávali furt na procházky, teďko je samozřejmě zima, tak s nima moc jsme jako nechodili, ale vlastně kdykoliv jsme měli nějakou jako volnou chvíli, tak jsme buď byli furt neustále na zahradě, že jsme v podstatě tam byli, trávili čas, anebo jsme prostě třeba šli přesně někam ven na procházku, takže si myslím, že rozhodně oproti mému minulému já jsem v tuhle tu chvíli
úplně jiný, jo, jiný já jsem momentálně, takže si myslím, že úplně totálně v pohodě. A vlastně mě teďko napadlo, že jsem si vzpomněl, že i vlastně i v té zimě jsme sem tam jako chodili ven, protože my jsme s Makinou v zimě si znova nainstalovali Pokémon Go a začali jsme chodit ven chytat Pokémony, takže si myslím, že to jako dobrý, ne? Ufám, že prostě si začal chodit víc ven, přece jenom teda ten rok jste se měli stěhovat, takže na to taky určitě potom přijde řeč. Doufám prostě, že si začal dělat nějaký věci venku, že jste začali chodit s Makinou víc na procházky s holkama. No schválně, pochlup se. Já jsem se už pochlubil, ale jako chci říct, že právě přesně minimálně teda jako fakt jako na tom podzimu, když jsem fakt jako furt neustále něco dělal venku, nebo i zvenku na baráku, jak jsem říkal, že jsem dělal fasádu, tak jako fakt jsem byl venku fakt jako víc jak třeba polovinu týdne furt neustále, jo. Na moje starý já to opravdu nemá, to je fakt jako, to bylo furt neustále zalezlý doma a jako fakt paráda, já si myslím, že krása, myslím, že i tohle ten rok bude docela dobrý, co se týče tohohle, že bych furt neustále chodil ven, už nejsem fakt tolik zavřený doma v baráku. A když jsme teda mluvili o tom baráku, tak doufám, že jste s Makinou dostavili dům. Přece jenom rok 2023 jsme říkali s Makinou, že chceme samozřejmě stavět barák, tak doufám, že jste ho dostavili a hlavně doufám, že jste se přestěhovali. Kam? Jo, dostavili jsme, to je úplně totálně všechno v pohodě, přestěhovali jsme se koncem července, pokud si to dobře pamatuju, a vlastně od té doby jsme dodělávali nějaký věci ještě venku, právě jsme chtěli mít zateplený krásně barák do konce roku, aby jsme to právě měli hotový, takže úplně totálně všechno v pohodě, jsme spokojení, krásně se nám tady žije, je to všechno v cajku, jenom teda samozřejmě potřebujeme dodělat nějaký ještě venku terénní úpravy, že jsme si říkali, že třeba venku na zahradě máme furt dostat takovou jako hrblatou tu hlínu, takže to bychom chtěli nějak jako hezky ten rok ještě srovnat, chtěli bychom si udělat třeba ten rok dokonce i terasu nějakou, ale no, to si myslím, že bude trošičku běh na dlouhou trať. Dokonce i nějakou pergolu bychom do budoucna chtěli, ale tak to už je prostě jako fakt jako na dlouhou trať, to prostě si musíte na to vyčlenit i peníze a podobně, no, ale snad se nám to jednou podaří. Zároveň s tím, že jste se přestěhovali v létě, tak doufám, že jste si i zároveň udělali krásnou dovolenou, nějakou menší dovolenou právě do nějakého zábavního parku, protože já s Makinou jsem teďko právě třeba vo Vánocích, když jsme mu teďko tady o tom mluvili, tak jsme si říkali, že bychom v létě chtěli si udělat krásnou dovču, třeba jako někam do zábavního parku, že bychom si zajeli, že prostě chceme po dlouhý době někam vyrazit. Tak doufám, že jste se na to nevykašlali a nejste zase jenom doma. No, jak to říct, my jsme se na to nevykašlali, rádi bychom, nebo ten minulý rok bychom extrémně moc rádi někam jeli, ale bohužel nebyl na to čas, jak jsem říkal. Stěhovali jsme se zrovna v létě, uprostřed léta jsme se stěhovali a následně všechny ty další práce, co jsme tady řešili kolem baráku, tak nám sebrali tak extrémně moc času, že jsme neměli čas vůbec totálně na žádnou dovolenou. Maximálně jediná dovolená, tak co jsem já jakoby něco trochu jako měl, tak jsem jel s kámošem na Gamescom do Německa, což byla taková herní akce, herní veletrh, pokud to neznáte. A tam jsem byl asi jenom dva nebo tři nebo čtyři dny, takhle to chci říct. Jo, 3 nebo 4 dny jsme tam byli a jako pak jsem jel domů a zase jsem šel momentálně makat na baráku. Takže opravdu toho času bylo extrémně málo, žádnou dovolenou jsme si neudělali a možná si uděláme tenhle rok, ještě uvidíme, pokud ten čas bude vůbec. Týče videí, tak mám na tebe pár taky dalších prozeb. Doufám, že jsi celý tenhle ten rok nekašlal na vlogy, že jsi se snažil vydávat 2 videa týdně, protože jako já teďko momentálně teda v prosinci se přiznám, že jsem vůbec totálně nestíhal a že jsem totálně jako nevěděl ani jak jako co mám jakoby natáčet ten měsíc. Tak doufám, kámo, že jsi na to nevykašlal přes celý rok a že jsi natáčel nějaký úplně super ultra vlogy a že jsi začal být trošičku v tomhle tom i víc kreativní, jo? Tak kámo, doufám, že se ti to podařilo. No jako, nekašlal jsem na to, když šlo, tak jsem točil a vydával, samozřejmě někdy se to nepodařilo, prostě to uzavřeme v tom, že jsem se snažil, jo, snažil jsem se, vydával jsem, myslím si, že i ty 2 videa týdně jsem krásně taky stíhal, takže si myslím, že jako v pohodě. S tím se taky i zároveň má jedna věc a to, že doufám, že si kámo přestal konečně kašlat na Instagram a začal se nějak normálně fotit, protože já s Makinou máme celkem docela dost velký problém s tím, že právě jak nechodíme ani ven nikam, že jsme skoro furt neustále doma, takže vůbec se nijak nefotíme na Instagram. Že vůbec totálně na Instagram nepřidáváme žádný fotky, tak kámo, doufám pro tebe, že začneš konečně přidávat nějaký fotky na Instagram.
To je takový ten trošičku velký můj problém. Já vůbec nedávám nic na Instagram, nedávám tam skoro ani žádný storíčka, já nevím, já nemám prostě tu potřebu sdílet furt neustále nějaký fotky nebo storíčka na Instagramu. Vím, že to furt neustále jako všichni dělají, ale já prostě nemám tu potřebu. Já skoro ten Instagram ani neotvírám, o to jde, jo. Takže ne, nedával jsem nějak moc extra jako fotek na Instagram. Já bych si myslím, že možná ty fotky na Instagramu bych za minulý rok spočítal na dvou rukách, jo, úplně totálně jako v pohodě si myslím, ale to je jedno, tak či tak si myslím, že do budoucna to bude stejně stejný, ale uvidíme, no. Ale bude mi stačit, když budeš přidávat minimálně jednu fotku za týden, bez... Jednu fotku za týden, no, ne, kámo, tak to jsem opravdu fakt jako nedával, myslím si, že jsem dal jednu jedinou fotku a to ten týden, když jsem si tohoto řekl a od té doby jsem tam skoro nic nedal další ten měsíc, takže to asi takhle. Legace, bude mi to stačit, protože sorry, dávat 4 fotky za měsíc je furt daleko víc, než dávat jednu fotku za 3 měsíce. No, to je pravda, ale myslím si, že to nakonec tak stejně dopadlo, že byla jedna fotka za 3 měsíce, takže asi je dobrý, no. To, že jsem třeba teďko fakt jako reálně to takhle dělával, tak doufám, že jsi se na to nevykašlal. Taky zároveň doufám, že jsi udělal nějaký vlog ohledně toho, jak jste se v podstatě stěhovali s makinou, že jste v podstatě natáčeli nějaký stěhování, nebo že jste potom ve finále natáčeli, jak to vevnitř vypadá. Protože co si budem, tak jako my v prosinci jsme teďko se nějak jako by dozvěděli nějakou jako informaci, která nás celkem zamrzela a vlastně ve finále jsme nějak jako potom ani neměli náladu natáčet nic ohledně baráku. Takže jsme to trošičku i překopali a říkali jsme si, že možná uděláme až nějaký videjko, až bude barák možná dostavený, ale to jenom možná. Takže já bych k tomu rád řekl, že neudělali jsme ani jedno a ani to druhý. Neudělali jsme žádný vlog ze stěhování a zároveň jsme neudělali ani žádný video, co se týče toho, jak to tady vevnitř vypadá. Nakonec jsme si s makinou řekli, že kašlem na to a nebudem dělat žádný videjko, co se týče toho, jak to tady vypadá. Prostě nevím, necháme si aspoň tohoto trochu toho soukromí, jo, a nemáme prostě v plánu ani žádný zatím žádný house tour dělat. A co se týče toho stěhování, byli jsme tak vyčerpaní a měli jsme tolik práce se stěhováním, že jsme fakt jako neměli ještě ani jako náladu na to ještě to točit, to fakt jako ne. Jsem celkem zvědavej, jak se to ve finále udělali. Zároveň jsem celkem zvědavej, kámo, jestli si tenhle ten rok už konečně dal 100 000 odběratelů na Robloxovém kanále. Kámo, ty jsi vtipálek dneska, to je hrozný. Nedal, protože nevím, já ať dělám, co dělám, tak na Robloxovém kanále furt neustále ty sledující nebo subscribers furt nejdou tak, jak bych chtěl, ale jako postupně to furt jde, jo. Dejme tomu třeba, nevím, taková stovka za měsíc tam jako jde. Možná, nevím. Jako samozřejmě by to bylo pecka, jako najednou zjištění se prostě probudit a vidět tam těch 100 000. Byl by to fakt jako můj splněný sen, že bych měl od všechny ty tři kanály nad 100 000 odběratel, ale kámo, toho to běh na extrémně dlouhou trať. Pro mě alespoň, já nevím proč. Co se týče her, tak já koukámo doufám, že si užil pořádně Spider-Mana 2 na PlayStationu. Protože Spider-Man 2 je kámo nejvíc očekávaná hra pro mě na rok 2023. A tak doufám, že jsi si tu hru úplně krásně užil, že jsi z toho udělal krásnou sérii. Udělal jsem z toho fakt extrémně velkou sérii, extrémně dlouhou sérii a hra mě extrémně bavila. Fakt to byla prostě naprostá pecka a dal bych si rovnou hned nějaký další rozšíření, co tak vím, tak mají právě vít nějaký rozšíření, nějaký DLCčka pro toho Spider-Mana a hrozně se těším na to, až si to konečně zahraju. Co se zároveň i týče mýho nějakýho jako volného času, tak doufám, že si začal mít víc času na sebe, protože já jsem v minulém roce, mně přijde, že neměl skoro vůbec žádný čas na sebe, takže jsem vůbec ani třeba nekoukal na anime. Jo, já třeba jako fakt jsem byl z toho úplně totálně už takový trošku jako ke konci roku vydeptaný, že vůbec kámo jsem nekoukal ten rok na anime a když už jsem koukal, tak mi to třeba trvalo strašně moc dlouho, než jsem se prostě dokoukal celou jednu tu sérii. Tak kámo, doufám, že si začal koukat víc na anime, že si začal třeba i něco číst, jo, bez legrace. Mohl by si konečně přečíst nějakou knížku. Ne, kámo, nechci. Jediný, co bych si možná maximálně tak přečet, tak je nějaká manga, to jsem trošku teďko začal číst. Ale ne, co se týče volného času, tak jak jsem říkal, minulý rok fakt byl úplně hektický, jak jsme furt stavili, furt jsme i zároveň teda se pak i stěhovali a furt jsme pak dodělávali barák, tak opravdu nebyl čas vůbec skoro na nic. Když byl nějaký sebevenčí volný čas, tak jsme to právě vždycky dali do toho baráku
A co se týče anime, tak vím, že jsem nějaký tituly viděl, ale nebylo toho nějak extra moc, ale trošičku od nového roku teďko, tak se trošku snažím třeba číst sem tam nějakou mangu a možná i sem tam jako se na něco jako podívám, ale spíš to převažuje na to, že si spíš radši přečtu nějakou mangu, no, protože jakoby spíš od toho počítače fakt jako odejdu, jo, že to je taková takový trošičku detox. Poslední věc pro tebe, protože co si budem, rok 2022, 2021 a rok 2020, no možná i 19, tak byly docela dost krušný. Mám teďko na mysli to, že byla, že jo, samozřejmě nemoc, covid tady byla tady nějaká ta válka, tak kámo, doufám, že se všechno ve světě uklidnilo konečně a že tady na sebe teďko nebudeme koukat a říkat si, že to bylo ve finále ještě horší. Tak kámo, fakt doufám, že ve světě teďko to má na pohodu, tak jo, řekni mi, jaký to je. No a jako, já bych řekl, že se to lehce trošku uklidnilo, samozřejmě nebudu mluvit teda za ten konflikt, co se děje, že jo, na Ukrajině, ale co se týče covidu, tak si myslím, že se to totálně uklidnilo, že už vůbec toho to nikdo nehrotí a nevím, přijde mi, že to je lehce jako uklidněnější, pokud teda samozřejmě nepočítám inflaci, jo, ta byla úplně extrémní, minulý rok, to bylo šílený, to všichni úplně bláznili. To jsou asi cca všechny věci, které jsem si pro tebe připravil na tenhle ten rok. Takže jsme vlastně na konci a jako na jednu stranu myslím si, že jsem toho celkem jako splnil docela dost, ale zase si myslím, že jsem teda neudělal skoro jinak vůbec nic. Takže jo, no jako bylo to docela zajímavý minulý rok, no. No a já si myslím, že momentálně nejvyšší čas jsem tady udělat nějakou tu zprávu mému budoucímu já do roku 2025, ale doufám, že už na začátek a jdem se do toho vrhnout. Čau, Vendo, do budoucnosti, prosím tě, řekni mi, jak se máš ty, Maki, jo, dohromady, prostě všechno je v pohodě, doufám, že jo. Zároveň doufám, že mi teďko momentálně tady potvrdíš, že si dostal svého rozhodnutí méně pít kolu v roce 2024, protože jestli ne, tak budu na tebe pěkně naštvaný. Protože pro ty z vás na rok 2024 se Vendelín krásně rozhodl, že by teda konečně mohl opravdu pít méně té Coca-Coly, protože občas jako fakt to pil jako vodu, jak říká Maki. No a ze začátku roku se mu to krásně hezky vede, tak já doufám, že celý rok to krásně jako tady dostal a jako nezačal znova. Zároveň doufám, že jste si krásně upravili venek vašeho baráku, vaší krásné zahrady, protože co tak vím, tak jste si chtěli přece udělat nějakou terasu, ne? Tak co, máte jí? A co Maki? Udělala si svoje truhlíky, který venku chtěla? Maki si totiž chce udělat takový ty velký truhlíky, který jsou jakoby na zahradě krásně postavený. Tak co? Stihla to? No a taky by mě zajímalo, jak seš na tom, prosím tě, s volným časem. Máš třeba už momentální chvíli víc čas se koukat třeba na nějaký anime nebo přečíst si nějakou mangu, protože vím, že v roce 2023 si na to neměl čas prakticky vůbec. Takže mě by to celkem zajímalo, co rok 2024 je jako je lepší? Už koukáš na nějaký tituly nebo dokoukal jsi nějaký anime, který si chtěl hrozně moc dlouho vidět? No a co se týče toho volného času, co vlogy a co Instagram, kámo? Rok 2023 byl fakt úplně totálně na pěst, takže prosím tě, řekni mi, že jsi začal konečně dávat nějaký posty na Instagram a že jsi nekašlal na vlogy, protože jestli jsi to dělal, tak no, jde to pak jako vidět, že jo? Zároveň co se týče toho YouTube, když už jsem začal tady nějaký ty vlogy, tak mě zajímá, co rok 2024 a Roblox. Kámo, už jsi konečně získal těch 100 000 odběratelů na Robloxovém kanále, protože jestli ne, tak já už fakt, kámo, nevím, jak ti mám pomoct. Pro rok 2023 jsem si pro tebe vymyslel spoustu různých úkolů a různých nějakých předsevzetí, které jsme viděli právě před chviličkou ve videjku. A tak pro tebe mám jenom právě tyhleti věci, co jsme si momentálně před chviličkou řekli. Žádný jiný věci pro tebe na rok 2024 nechci. Jenom jednu jedinou věc, na kterou se tě chci ještě naposledy teďko zeptat, jak se máš jako celkově. Jsi šťastný, všechno je v pohodě, nebo jsou nějaký třeba problémy a podobně. Protože já si myslím, že nejdůležitější je být prostě v životě prostě v klidu, v pohodě, mít se dobře a ten zbytek se už vždycky nějak jako dořeší, nebo ne? Tak či tak se budu těšit na tvoji odpověď v příštím roce a jestli se na to vykašleš na tu odpověď, tak kámo,
Kámo, tady si myslím, že bychom tuto zprávu mohli ukončit. Lidi, napište mi když tak jdou do komentářů, jestli tyhle ty moje věci, co jsem si naplánoval, jestli jsou v pohodě, nebo jestli, jak to říct, jsou splnitelný, nebo ne. Jo, to je takový ten asi největší dotaz, protože občas jako někdo má třeba některý jako plány na nějaký určitý rok, který jsou úplně totálně nesplnitelný, ale já si myslím, že tohle by mohlo být celkem v pohodě, ne? Jak jsem říkal, napište mi lidi, když tak nějaký vaše plány na tenhle ten rok a můžete mi tam prostě k tomu třeba připsat nějakou hodnocení těch mých. Tak bych to dneska ukončil, doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a my si uvidíme příště u nějakého konečně už normálnějšího videjka a ne u takovýhle reakce na mojí vlastně videjko, třeba u nějakého videjka s Raxem, anebo třeba u nějaký už možná ochutnávky. Uvidíme, zatím se mějte, čus.